čert a Mikuláš, kteří dnes navštíví zřejmě mnoho domácností s dětmi, mohou být ale i příčinou zbytečného stresu a strachu. A to i přesto, že asi každý rodič ví, že by se děti neměly strašit. Nově teď vychází kniha Neboj, neboj o fenoménu strachu. Naším hostem je autorka této knihy Milada Resková. Dobrý den vám přeji. Hezké ráno, dobrý den. Vzhledem tomu, že z té knize vznikal i velký jaksi výzkum a průzkum a opravdu jste se strachem zabývala do detailu, jaký je váš pohled na čerta, který dnes večer zavítá do domácnosti, aby děti trochu postrašil? Existuje třeba nějaká hranice přijatelného strachu? Děti jenom trochu postrašíme, nebo by si s tím rodiče vůbec jaksi zahrávat neměli? Já to, co řeknu, bude jenom můj jako osobní názor jako maminky, protože sama mám dvě děti. Já tam vidím určitou paralelu, nebo takhle jsem si to pojmenovala až během toho, teda, co jsem pracovala na knize, určitou paralelu s pohrůžkou násilí, nebo s termínem pohrůžka násilí. Protože on ten čert jako takový, nebo moudrý Mikuláš a anděl, kdyby vystupovali sami o sobě jenom v rámci toho večera, ale ono tomu předchází. Jestli budeš zlobit, tak tě vezme do pytle, zavře do pytle a odnese do pekla. To samo o sobě je dost jako děsivá informace. A tam vidím to jako, když nebudeš dělat to, co ti říkám, tak se stane něco hrozného. Jo. A tam si myslím, že už překračujeme jako rodiče někde tu hranici, kterou bych viděla jako vhodnou. Jak vás vůbec napadlo věnovat knihu strachu? Tak musím se přiznat, že ten prvotní nápad nebyl úplně můj, byl Roberta Peňašky. Přišel za mnou a za Lukášem Urbánkem, že to téma ho dlouho vábí a že má pocit, že my bychom mohli být ti praví, kdo ho zpracují tak, aby ho to bavilo a že i my bychom si to mohli užít. A přesně tak to bylo, doufám. Určitého bubáka máme za sebou. Dobrý den, můžete se nám představit? Dobrý den, já jsem strach, ale neboj, neboj, my to spolu zvládneme. Tak to si vy nebo pan ilustrátor představujete strach? My jsme samozřejmě s Lukášem Urbánkem spolu diskutovali to, jak by ten strach měl v té knížce vypadat. A Lukáš potom přišel s tím pro mě jako geniálním nápadem zobrazit ho jako černý puntík, protože vlastně říkal, ty já to nechci dělat jako strašidlo. Jo, a ten puntík je jeden z nejuniverzálnějších tvarů, každý ho zná a zároveň se s ním dá báječně pracovat. Ten strach se v knížce objevuje nesčetněkrát a ani jednou není stejný. Pokaždé Lukáš udělal prostě mu nějaký jiný nový výraz. Je nějaká hranice věková, pro jak velké děti je kniha určená? Já tady to rozdělování do těch cílových skupin nemám úplně ráda, nebo speciálně u svých knížek, protože na to většinou neumím úplně odpovědět. Já když knížky píšu, tak je píšu pro všechny. Takže pokud si ke knížce zasedne rodič s dítětem, které ještě není čtenářsky gramotné, tak to samozřejmě vyžaduje nějakou interakci, nějaké dovysvětlování, povídání. Takže vidím, že u té knížky by mohli sedět i rodiče s tříletým dítětem. Na druhou stranu si dobře dovedu představit, že tu knížku čte 12leté dítě, a nebo třeba i vy úplně sama, nebo kdokoliv tady z nás dospělý. Jistě taky se dost bojím, to je jednoznačné. Vy ten strach představujete logicky jako jednu ze základních lidských emocí, takzvanou velkou čtyřku. Co do ní patří? A ještě si takto zavolením vezmu tu knihu, abychom ji prolistovali. Co tedy patří do té základní čtyřky? To je totiž jako hlavní, z mého pohledu, hlavní vzkaz, který má ta kniha předávat, že strach není třeba jako eliminovat ze svého života, ale že strach do života zkrátka patří, protože je jednou ze čtyř nejzákladnějších lidských emocí společně s radostí, smutkem a hněvem. Průvodcem tou knihou je chlapec Jirka. On zažívá různé příhody a různé druhy strachu. Mm-hmm. No protože vlastně mě napadlo nejdřív, že by bylo fajn, kdyby ten strach jako takový tam vystupoval jako jedna z postav, jako jakýsi průvodce hovořil přímo ke čtenáři, ale protože tam ten strach demonstruje na různých konkrétních situacích, tak jsem si říkala, že by bylo fajn, aby čtenář se ještě více mohl jako personifikovat s tou knihou a s tím obsahem. Takže jsem si vymyslela chlapce Jirku, jako jakéhosi průvodce, někoho, kdo zažívá všechny ty situace. A to, že se jmenuje Jirka, vlastně vzniklo proto, že já jsem si pro tu knihu nastudovala spoustu materiálů. Myslela jsem si, Bůh ví, co tam všechno jako nedám a o čem všem budu psát, abych se nakonec dostala k naprostému zjednodušení. A Jirka je jedno z nejčastějších jmen u nás dávaných v republice. Já sama v rodině mám několik Jirků, takže ta volba byla taková jasná. Tak teď možná černou kaňku překvapím. Zajímá mě, zdali má strach z něčeho strach? Já strach? No, ze sebe? Ne. A nebojíš se toho, že se děti nebudou bát? Mm.
To už je teda těžká otázka. A oni se bojí vždycky. Děti se bojí vždycky. Pojďme spíše k tomu, čeho se děti bojí. I z toho průzkumu vyšlo, co jsou nejčastější, jak si jejich fantazie strašidla. Já si myslím, že obecně, protože člověk se bojí opravdu od dětství až do své smrti, takže ten, tak je veselé poráno, takže ten strach se ale jak proměňuje v průběhu toho věku. Takže myslím si, zase mluvím za sebe, ta knížka není odbornou publikací, pořád je to prostě... Obecně třeba děti spíše bubáků se bojí. Děti spíše bubáků vlastně všeho, nebo děti podle mě mají obavu ze všeho, co je, nebo z mnoha věcí, které jsou mimo ten jejich známý svět, takže mimo rodinu, třeba mimo tu jejich jistotu. Posléze se pak bojí třeba autorit, mají strach z učitelů, policajtů, vojáků a potom prostě se s těmi zkušenostmi nabývajícími ten strach samozřejmě se proměňuje. Jak složité bylo vysvětlit, protože to v knize také vysvětlujete malým čtenářům, co se děje v mozku, v těle, když mají strach? To bylo zajímavé, protože vždycky mi to přišlo nejdřív, jako když jsem začala psát děsně jednoduché a začala jsem ale narážet na třeba na terminologii, která by byla pro děti nesrozumitelná, takže zase jsem vlastně musela dojít k tomu naprostému zjednodušení. Řešíte i třeba tu základní věc, proč se děti, možná někdy i dospělí, bojí tmy? Tu konkrétní věc, jako řešit, jak se třeba přestát bát tmy. Já vlastně ta knížka by neměla manipulovat, nebo doufám, že to nedělá. Ale vysvětlujete třeba dětem, ty se bojíš tmy, Jirka zažil tohle, proč by se bát neměl? Takhle úplně ne, protože ty strachy jsou pro člověka opravdu přirozené. Je úplně moje individuální záležitost, z čeho mám obavu. Spíš tam jako navádíme nebo nabádáme, inspirujeme, doufám, čtenáře k tomu, aby si ty svoje strachy uměli pojmenovat, aby o nich třeba dovedli s někým hovořit, protože strach ze tmy je jeden z těch přirozených strachů, s tím se rodíme, strach ze tmy, strach z bouřek, s tím se nedá úplně nic moc dělat, ale my můžeme pracovat na tom, že když vím, že když si rozsvítím, tak se to zlepší, nebo když si ten prostor přes den prozkoumám, kam potom večer mám jít, tak už budu vědět, kam jdu a třeba mě to nebude tak děsit. Knize čtenáře seznamujete i s takovým, řekla bych, Frantou Nebojsou, který se opravdu ničeho nebojí, ale vlastně vysvětlujete ten důvod. Jo, vy mluvíte o tom... Když je to vlastně jaksi onemocnění. Ano, to je syndrom, které název nejsem schopná teď úplně vyslovit přesně. Jo, protože on vlastně strach, nebo jedna z těch stránek strachu je taky, že nás chrání. Protože souvisí s půdem sebezáchovy. My do spousty věcí nebezpečných se nepustíme právě proto, že nám v tom zabrání strach. Takže lidi, které nemají ty přirozené fyzické reakce na nějaké nebezpečí, musí si strach vlastně uvědomovat až řízeně, tak ono to zní jako možná, že je to děsně kůle, strašná výhoda, ale není, no, protože mnohdy ta přirozená reakce, ta instinktivní je ta, která nám může zachránit život. Závěrem jenom, kdo byli vaši spolupracovníci na knize? Spolupracovníci byli Lukáš Urbánek, ilustrátor, kterým moc děkuju, bylo to skvělý s ním, Jakub Kaše, grafik vynikající, s kterým dlouhodobě spolupracujeme, ten se na knize podílel výrazně nad rámec běžné práce grafika, samozřejmě lidi si jinači, Robert Peňaška, Karolina Klementová. Spisovatelka. A hlavně, pardon, Vladimír Kmoch, můj supervizor z obce psychiatrů. Spisovatelka a autorka knihy Neboj, neboj, Milada Resková. Děkuji moc strachu, give me five. Tak se nebudeme bát, netrefíme se, nevadí. Děkuji moc, hezký den. Děkuji vám taky, hezký den.